který se nám tu ještě nepředstavil v první polovině tohoto programu a je to Rosenka. A po mé levici už je tady Zuzana Cílová, která vám řekne více a také zavzpomíná na Bohouška. Krásné odpoledne. Nebojte se, já budu velmi stručná. Já Bohouška znám, nevím, ani si netroufám odhodnout kolik let, ale vlastně blíž jsem se s ním seznámila za podobné situace, jak tady vzpomínala Věruška Fenclová, když jsem byla poprvé oslovena před mnoha a mnoha lety, abych režírovala a připravila program tady právě pro Tuchlovickou pouť. A scházeli jsme se na porady štábu u pejskařů, tuchlovičtí asi ví, kde to je, na hřišti. A já jsem na tom prvním ročníku, na té první schůzce byla velmi, velmi rozpačitá, protože jsem vlastně spoustu lidí neznala. A Bohoušek, ten prostě si tak jako nade mnou vzal takovou ochranu a držel nade mnou takovou ochranou ruku, abych se všemi seznámila. A já, když vzpomínám na Bohouška, tak mě napadá jediné slovo, že to byl laskavost. Byl to tak laskavý člověk, ostatně o tom svědčí i to, že já nevím, nepamatuju si, že by mu někdo řekl jinak než Bohoušek. Takže Bohoušku, zdravíme tě. Vážení diváci, vy zde i doma u televizních obrazovek, dovolte mi, abychom teď na chvíli přerušili náš program chvilkou reklamy. Yeah.
Můžem hned? Thank you.
Nejsme čipsy, jsme rovnou.